Lanškronský zimní stadion byl dějištěm zápasů druhého ročníku turnaje o pohár starosty města, který posloužil jako předsezónní příprava pro 4 týmy z různých krajských lig. V jednom z utkání poměřil síly domácí výběr v bílém s celkem z českého Těšína v černém. Tento duel, který byl součástí skupinové fáze klání, skončil vítězstvím domácích Orlů 3-1. Jejich branky obstarali Janík, Man a Drlík. Za hosty se trefil Malíř. Stejné soupeře i výsledek mělo také střetnutí o třetí místo. Pomyslné bronzové medaile tedy získali domácí hráči, jejíž klub slavil 70. výročí hokeje v Lanškrouně. Druhou příčku obsadil Uherský Ostroh a prvenství získalo mužstvo z Jindřichova Hradce.